Ahoj, jsem Maki a vítám vás dneska zase u Simíku. Je to po delší době, ale říkala jsem si, že bychom si mohli dát takovou menší sérii teďka na Halloween, ale uvidíme, jak se to povede. Dneska jsem se i kvůli tomu trošku lehce nalíčila, no na mě už úplně až extrémně úplně hodně, ale abych vám prozradila teda, co bude za menší sérii. Hodněkrát jsme se bavili, že bychom si mohli udělat občas nějakou vílu. Dodatek jsem si stáhla, nebo respektive mod jsem si na to stáhla a jdem se na to vrhnout. Na začátek tady si vytvoříme postavu, kterou bychom chtěli proměnit ve vílu a s tou budeme hrát a uvidíme, kam se dostaneme. Samozřejmě doufám, že se vám to bude líbit, takže pokud jo, tak hoďte like a můžete mi i napsat, pokud z vás někdo hrál už víly nebo zkoušel ten mod s těma vílema, je to už starší mod, asi z 2019 roku nebo něco takového. Myslím, že zrovna ten mod byl i v The Sims 3, nejsem si úplně na 100% jistá, ale myslím si, že bychom se na něj mohli podívat. Rovnou bych ji asi celou dělala rovnou do stylu víly. Upřímně říkám si, že si možná teďka najdu nějakou vílu a budu si ji inspirovat. Nechtěla bych asi vílnu na způsob hodný víly, ale trošku temný, takže trošku do té tmavý, protože to si budeme poslední dobou. Vycházely celkem dodatky na různý, teďka mi vypadly ty dodatky, ale co si bude, máme tam teďka i výzvy ohledně smrťáka, nevím, jestli jste to zaregistrovali, už máme třetí víkend, zatím, nebo třetí týden, zatím všechno zvládám, všechno jsem si udělala, takže jsem ráda, ale měla jsem tam občas bugy, že se to třeba něco nenačetlo, takže jsem musela čekat 2-3 dny, než to opravili a mohla jsem pokračovat dál. Takže bych to udělala trošku do temnějšího vizáže a uvidíme, co na to řekneme. Tak ví to nevím vždycky, když se řekne jako slovo víla, tak jestli si mám představit jako holku, rozhodně asi holku, ale jestli jako s krátkýma nebo dlouhýma vlasama. Upřímně si vůbec nejsem jistá, upřímně dneska ještě nemám brýle, takže hovno vidím. Takže to bude celkem vtipný, takže se budu muset přiblížit trošku jako k monitoru, ale ježiš, hlavní co, změním obličej, protože ten se mi rozhodně nelíbí a pak si upravíme celý postupně obličej. Ano, dám klasiku, protože to mám nejradši, ale jdu si upravit ještě, aby jsme ji měli takovou s jemnějšíma výrazama. Měla by si asi představit něco takovýhle a furt teda budu, asi na první bude voříšek vybrat vlasy. Asi po čase bychom je ještě tak nějaký změnili, pokud by se vám nějaký líbily. Ale jako nechci to úplně do krátkého, ani úplně do klasického rovního, co tam je. Jo. Chtěla bych trošku něco specifického, co nevypadá tak. Celku se mi líbí tohleto, jak tam je to peří, je to divný, ale možná si zatím nechám tohleto, pak to budeme možná měnit. Samozřejmě už tady mám i v nabídce křídla, ty dávat nebudu, ty budu dávat až když se staneme vílou. Chtěla bych určitě tam dát všechny všelijaký doplňky, co se týče jako od uší po cokoliv jinýho. Ne, že ne, ale možná se mi líbí tahle ta taková platinová barva, že to není zrovna barva, kterou bych jako dávala klasicky, takže to se mi vcelku líbí. Na ušnice tam jsme nějaký dali, nějaký, možná i nalíčíme, ale taky decentně. Nebo úplně takovýhle černý oči, to ne. To ne, ale možná bych využila klidně tohleto líčení, který je tady vlastně spjatý, myslím, že tady zrovna hurá do práce, tam je dodatek, ale já bych to teda spjala s něčím jiným, ale asi bych to využila. Tak tohle vypadá taky celkem ultra skvěle. Že jako, jak kdyby brečela. To se mi možná i líbí. Já už úplně tam vidím, že udělám, já nevím, typ ne jako víla, ale typ jak nějaká mrtvá nevěsta nebo něco v tom smyslu. No, co se dá dělat. Teda řeknu vám, že se mi asi líbí takovýhle obličej. Jsem divná? Já doufám, že ne. Oblečení bych dala asi šaty, protože to mi přijde jako k těm vílám obecně jako asi nejvíc, co se hodí a není s ním aspoň taková práce. Doslova fakt hovno vidím, takže si ty brýle musím dát. Asi takhle. Asi takhle to je můj cíl, jak by asi vypadala, nebo tohle se mi hodně líbí. Zbytek asi udělám v rychlosti, protože co si budeme, to si moc často neoblíkají na sebe, takže uvidíme, co vymyslíme. Tak asi jsme si udělali, když tady koukám na její aspiraci, tady úplně nová aspirace, ohledně teda zlá jako zlá, hodná víla, pak tady máme dobrá čarodějnice. Wicked Witch, ok, a Dark Fair, oh můj bože. My dáme, že chceme být zlí, zní to divně, ale dáme zlý víly, protože když už máme bílu, tak dáme bílu.
cvičení dělá mistra. To mi přijde jako fajn pro ní, že aspoň budeme určitě jakoby furt se učit a tak. A dál, jako určitě, nebudu dávat asi úplně jako, že bude zákeřná, to asi ne, ale dám, že bude žárlivka. Nebo zákeřná? Já ji nechci úplně dávat, jako aby byla jako úplně zlá. Ne, dobře, dali jsme, že jsme zákeřná, to možná pro ní vyjde víc líp. A co bychom dali poslední, něco, co zase jako ji trošku vykompenzuje, že to je jako celkem dobrý. Bude tvořivá. Jméno taky absolutně nevím, co bych dávala, ale něco tady rozklikáme. Dobře, jsou tam hrozný jména. Pixi určitě dávat nebudu. Ježišmera, mohli bychom dát teoreticky zvonilku, pokud jste viděli hodně starýho nebo starýho. Já jsem tak 15 let starý, no možná už 20 let starý. Petra Pana a ten tam vlastně má zvonilku, sice ta je jakoby dobrá, zároveň je taková jako zákeřná víla, takže možná bychom dali zvonilku, aby nás to jako hned neprozradilo, že jsme ty zlí. Jo, to je to celkem takový jméno, jakože vám to nic neřekne, no a příjmení zvonilka šílená, fakt nevím. To je zase už takový, jo, ty asi nebudeš dobrá. Čiču ji určitě pořizovat nebudu, ale... Třeba jednou do budoucna. Vážně mi to trvalo 20 minut, než jsem vytvořila jedno simíka? Yes. Zatím si říkám, že ji zatím někam nastěhujem a já bych ji pak chtěla vytvořit baráček. To je asi můj cíl, protože já strašně ráda stavím, takže s tím bych si chtěla jako trošku více vyhrát než obvykle, když já se s tím vyhraju vždycky, ale chtěla bych si vyhrát fakt hodně s tím baráčkem, s dekoracema a tak, protože mám celkem takovou dobrou představu, si myslím, že teďka mi to je jedno, kdy bude bydlet. Na to, že tam psali, že to je 1+1, jakože jedna místnost ložnice a vlastně jedna koupelna, tak jsou tady dvě ložnice, moc to jako nevychytali. A co si budeme, jako tenhle ten barák má celkem dobrou dispozici, snad tady jsem v životě nebydlela. No ale co, my určitě jí dneska, že bych ji chtěla hned jako proměnit hned v prvním dílu, se mi jako moc nechce upřímně, protože by to bylo strašně moc rychlý a já to chci, ne že bych to chtěla natahovat, to ne, ale nechci to hned všechno sfrknout v prvním dílu, což úplně doufám, že chápete. Pokud samozřejmě byste si chtěli zahrát i tehle ten dodatek, bohužel blbý, že je v angličtině, takže tam budu s tím trošku zápasit s angličtinou, co si budeme, já moc jako angličtinu neovládám, úplně na takovýhle úrovni, když tam budou strašně moc velký dialogy a tak, teda monology, když tam budou říkat co a jak, ale jakoby vím o co go, ale určitě vám to nebudu překládávat od slova ke slovu. Teda, budu se snažit, ale samozřejmě ne vždycky to vyjde. Já si myslím, že naše postava úplně jako úplně skvěle vypadá. Do příště to tady trošku povybavím, nelíbí se mi to. Ale, co bych samozřejmě chtěla, nebo můj cíl u této série, samozřejmě být víla a zároveň bych chtěla mít i čaroděje, aby jsme viděli, jaký tam jsou rozdíly, v tom smyslu rozdíl, který tam rozhodně bude, takže víla je bohužel v angličtině, protože to mod, který není oficiální, od The Sims 4 a zároveň čaroděj je, takže ten bude v češtině, takže to bude trošku jako jednodušší. No ale první, co budeme potřebovat, tak je získat nějakou rostlinu. Takže já si pořídím balíček rostlin. Samozřejmě ve stavbě, kde jinde, že jo, nemám počítač, ten přizvat nebudu. A koupíme si balíček rostlin, protože potřebujeme květinu si vypěstovat, jsme tam rovnou dva balíčky, potřebujeme si květinu vypěstovat a hlavně, aby nám rostla. Ale mě tam je jenom cesmín, budu doufat, že bude stačit, když ne, tak se váhá, co je tady. Ke šalvě, jako šalvě by taky šla. Nemůžu už jí sklidit, očividně ne. A ono je blbý, že mám zimu, takže ono to je takový na prd. Vážně, jako, jak často se vám stane, že si koupíte, jo, on tady je úplně pěti pozemek. To je úplně pěti pozemek, jak tady zlikvidujem. Jak často se vám stane, že si koupíte rostliny a je tam jenom jedna rostlina? Tak, zase jem si teda tu rostlinu, kterou jsme si my pořídili. A zároveň, si tady jdeme někoho přivítat. Strašný to chlapec. Možná potenciální budoucí choď. Možná. S tím nebudu předbíhat. Samozřejmě trošku se i tam budu zaobírat tím, že tam máme nový dodatek ohledně teda lásky. Já jsem teda, jsem si ho celý prošla, už hodně celý a tak. Takže jako samozřejmě toho tam taky zapojíme. Chci tam zapojit samozřejmě co nejvíc dodatků. Takhle to budu říkat. Ty se klidně s tím seznam, ale zároveň otevřít aplikaci.
Amor. Cvičení dělá mistra Zákaře. Vážně tam mám strašně zajímavou fotku, ale vypadá to celkem fajn. Máme tady nějaký zajímavý protižky. Kdyby jo, tak je tam hned frkneme, že Nataša. Chci mít holku nebo kluka, rozhodně kluka. Já nevím, já radši prostě... Markus. Borec a nestálý, no to určitě je recyklátor, milovník, sakra, proč tam jako jedle dědák? El, to je myslím, že vlastně čarodějka, že jo? Si tam dáme, kdyby náhodou, tak se s ní aspoň můžeme vlastně seznámit pořádně ohledně toho čarodějnictví. Proč tam sakra mám samý ženský? Tak jsem si uložila jednu. Fajn. Aspoň něco, ale teda překvapilo mě, že to mám samý ženský. Holci, tam budu muset asi zakliknout ještě v nastavení v zrcadle, že chci jenom chlapy. Poděkovat za příchod. Takže se mnou teda, jak to říct, přišel teda jenom jeden člověk? Zjevně jo. Zas tak populární nebudu. Ale myslím si, že si pak najdu fakt dobrou reputaci. Teda musím si udělat dobrou reputaci. Takovou tu dobrou, ale ne tu zlou. Chápeme se, jakože jsem zlá, ale musím mít dobrou reputaci. Aby za mnou chodili s každou hovadinou, kterou bych si mohla vlastně to. Vlastně to vždycky, co půjdu, potřeba taky práce, že jo? Na to bych zapomněla. Co si budeme? Nejsem zrovna teďka v té pozici, že bych si mohla, za prvý ano, mohla bych si čítnout peníze, což nechci, ale zároveň mám jenom 2000. Takže se koukneme na práci, je tam právě i nová ohledně té lásky. Zase tak těžká není, takže jako má i dobrý peníze, ani se jako moc snažit nemusíme. Jasně, tady máme klasiky, co máme. Ještě teda nevím, co pořádně bych chtěla. Tady je to nový, to je poradkyně pro lásku. Já jsem se minule na ní nekoukala, protože jsem to nevěděla. Zjistila jsem to, až když už jsem šla hrát. Ale ve výsledku je to dobrý. Rychle se tam povyšuje, fakt extrémně rychle, nebo vlastně to není až tak náročný, takže to je fakt jako rychlý. A jinak nic novýho teďka za poslední dobu tam asi jako nepřidali, vypadá to, že ne. Ale jako víla, já chci být zákeřná, chci být jako zrovna poradkyně pro lásku, hele proč ne, aspoň to uvidíte. Co to je za novou práci? Fakt těžká vůbec není. Co si budem? Je fajn, že dělat zatím od pondělí do pátku. Já jsem teďka snad na 8. úrovni u jiného simíka a mám tam zrovna, že je snad v sobotu pracuju a ve čtvrtek ne. Ale co si budem? Potřebujete hlavně k tomu počítač, protože tam vyhledáváte informace, zároveň tam děláte i poradnu přes ten počítač a je celkem důležitý. A zároveň musíte chodit fakt jako mezi ty lidi a hlavně se s někým seznámit a koketit s ním, protože potřebujete si zvyšovat dovednost romantiky, což děláte jenom, když s někým interakujete právě skrz tu romantiku. To si myslím, že je asi důležitý říct tak na začátek k té kariéře. Ale je to jako jednoduchý, takže vlastně jako proč ne a celkem dobře i placený. No ale co bych si představila, až kdybych stavěla, ale nejdřív budeme hezky bydlet tady. Stavbu budeme dělat asi až díl, až si na ní našetříme. Chtěla bych to do toho gotického stylu, do toho tmavého černého, co jsme teďka poslední dobou získávali za dodatky, abychom teda byli do toho stejného stylu, co jsem udělala teďka její jakoby vizáž. Takže bych tenhle ten celý barák takhle i proměnila. Možná bych i nechala, jakože bychom bydleli tady. Ono, co si budeme, aspoň nás nebude potrvovat třeba sníh momentálně, že mám zimu. Není tady sníh, takže to je pro mě fajn. Takže to všechno uděláme do takového temného to. Asi bych tam nepřistavovala další patro. Celkem se mi líbí i tohleto rozpoložení. Možná tady jenom zruším, i když ne. Možná jenom třeba tu koupelnu rozšířím, nebo tak, že to tady trošku předělám a jinak to bude teda do tmavýho stylu. Ale jako na to, že to je takhle jako malý baráček, tak jako vypadá nebo působí, že je veliký. Takže tak, to je asi můj cíl, co bych si asi předělala z těch posledních peněz, co tady mám. Zároveň co budeme malovat, protože se z toho vydělávají strašně moc peníze, teda to doufám, že víte. To je asi základ, co musí dělat každý člověk, který nechce si čítovat peníze. A vlastně bychom tam mohli pořídit ten novej, tehle ten malířský stojan. Sice ten je drahý jako prasa, ale pěkně zasraný. Není tam nějaký čistý? Jo, tohle ten je čistý. Který nám prostě... přes kterou prostě věc, která se dobře, přes ní se prostě hodně vydělává, takže to je úplně skvělý, takový jako přívidělek k práci, když ještě jste úplně na začátku. Uvítací výbor teďka nám skončil, jinak ukážu vám teda, pokud jste tam nevěděli, tak teda už je teda třetí týden smrťákových odměn. Já mám zatím splněný všechny tři,
za chvilku začínal čtvrtý týden, celkem rychle to utíká. Já jsem tady jediný problém měla, prostě jenom splňujete věci, co on po vás chce. Klasika, jako kdybyste měli nějakou událost, jako Vánoce, Silvestra a takhle, tak děláte vlastně úkoly a získáváte různé věci. Já jsem teďka měla problém asi 2-3 dny ohledně této knížky, která se jakoby nachází v režimu stavby a mě se tam nikdy neukazovala. Asi 2-3 dny a právě dneska jsem to zapla a naštěstí už tam byla. I když jsem jí měla sebranou všechno, ale asi to byl prostě nějaký bug v těch simíkách a získáváte prostě věci. Chtěla bych asi získat úplně všechno, zase tak těžký to není. A takže tak. Asi co, tak tady možná všechno zatím, když teda jako ty peníze nemám, tak asi všechno zatím prodám. Spát nepotřebuju, jíst taky ne. Na to využívám cheat, přiznávám. Nejsem zrovna ten typ, který když začíná tak, že by se o simíky nějak extra staral. No co si budeme, vůbec se o ně nestarám. Ale asi tak. Možná vám ho i ukážu, pokud to neznáte. Já jsem to nikdy před váma jako v simíkách nepoužívala. Vždycky jsem se starala o ty simíky, ale co si budeme, musím známe nějaký pátek. A prostě jednoduše, když dáte shift a kliknete na simíka, tak tady máte cheaty potřeby. A když dáte rozveselit, tak se jim to všechno vylepší a máte to na max, což je strašně jednoduchý, nebo to rovnou můžete i zastavit, což nedělám, ale je tam i ta možnost. Samozřejmě nejsem si jistá, ale myslím si, že se to musí nastavit v nastavení, že občas s tím mám problémy, že občas mi to nejde, občas jo. Takže to byste se museli na to podívat, ale taková dobrá vychytávka, když hrajete simíky dlouho a nechcete se furt starat, nebo když máte strašně moc simíků na tom pozemku, tak už je to takový chaos, tak tohle je takový jednodušší. Ale řeknu vám, jo, tady se bude dobře bydlat. Mafal by byla volání, no jasný, aspoň budeme hezky malovat a dostávat prachy. Hele, hned 107 už se nám vrátilo, 7 silionů, jsem chtěla říct, už jsme vydělali 7 milionů. Jo, budeme za chvíli v balíku, takže tak. Já budu asi teďka postupem času vydělávat, asi tady zruším všechny tyhle ty příčky a udělám nový příčky, vlastně celý barák předělám. Úplně celý. Je fajn, že vlastně je úplně na kraji toho pozemku je udělaný. Jo, všimli jste si, že tady je. Hele, to je ani bug, nebo ne bug, to je chyba v simíkách, že tady udělali podlahu navíc, která tam nemá bejt. V tomhle baráku jsem v životě nebydlela, takže vlastně by tam neměla bejt ani. Vidíte. Takže úplně celý předělám jak vnitřek, tak i zevnějšek a myslím si, že to bude vypadat epicky. A to bude úkol do příště pro mě a zároveň teda příště se podíváme už na to, jak se stát vílou. Já doufám, že se vám to bude líbit, protože ty máš celkem dobrý prsa, no nic. Já doufám, že se vám to bude líbit, protože je to fakt kouzelný a zároveň doufám, že se s tím nějak poperu, skrz to, že tam je ta angličtina, ale myslím si, že jo. Takže tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus.